představitelkou tohoto pořadu Cindy. Takže čau lidi, dneska tady další video a dneska je to přátelský tak a mám tady teda dva kamarády, jak jsme říkali už na začátku. A vlastně to přátelský tak jo. Budou tady otázky a každý z nás na ně odpoví podle sebe. Nejlepší jídlo? Počkej, proč jsem tady já? A moje nejoblíbenější papání je... Přesný dávka! S lžičkou od pribiňáčku. Váš nejlepší nápoj? Hello Kitty. Cože? U někoho jako ty mě to nepřekvapuje. A můj nejlepší nápoj je... Energy drinky! Nejhorší nálada? Když mi máma zabaví počítač. Když musím být tady s těmahle dvouma. Když mi dojdu energy drinky! Jak neočekávaný. Nejpraštěnější člověk? Cindy. Cindy. Oni dva. No co je? Váš nejtrapnější moment? Když jsem lítal nahej po ulici. Víš, že na sobě nemáme oblečení. Nejtrapnější moment? Tohle video. Když jsem se zasraní kameramani! Když jsem se ráno probudila a potom celý barák byl poházený energy drinkama a politá postel energy drinkama. Hádal bych, kdo by to udělal. No jasně, že Cindy. To byla řečnická otázka, ty chytáku. Nejlepší rozhodnutí v životě? Když jsem zapnul počítač. Když jsem přemýšlel, že v tomhle videu nebudu. Že si koupím energy drink, A vítězem této soutěže je... Nikdo. Že to bude takhle. To si na mě děláte srandu! Natočil jsem tohle video a... Co to měl, Jacku, neměl tady! Odcházím. Jack tam. Prostě doufám, že se vám tohle video líbilo, řekni zdar! Kaštan! Nepovedené záběry. Dámy a pánové, přivítejte! Proč jste rožli tak brzo? Dámy a pánové, dalším hostem je Brok! Sakra. A nyní teda Cindy. Vy jste kokotí! Vaše nejoblíbenější jídlo? Ty jsi hňup. To nemyslíte vážně. Kůň!